Čus lidi, vítejte u dalšího videa a dneska se podíváme na to, jak používat a counterovat Royal Ghosta. Předtím, než se ale přímo vrhneme na video, tak mi přišel dopis od fanouška, se kterým se znám dokonce osobně, protože bydlí tady v ulici a jmenuje se Mára a poslal mi takovýhle epický obrázek Elektrovizárda a taky dopis, který si teďka přečteme. Ahoj Smuky, jsi můj nejoblíbenější youtuber. Děkuju. Nejvíc mě baví Clash Royale. Tak to je pochopitelný, když natáčím v podstatě jenom Clash Royale. A přejeme tady krásné Vánoce a šťastný nový rok. Tak jo, a ti taky přeju krásné Vánoce a šťastný nový rok, Máro. Moc krát děkuju za dopis, moc krát děkuju za úžasný obrázek Elektrovizárda. A my se teda vrhneme na to video. Takže zatím, čus. Royal Ghost je trup s mnoha jedinečnými schopnostmi, který přináší do hry spousty nových možností. Hned od doby, co ho položíte, je neviditelný pro jak trupy, tak taverky. To znamená, že na něj nemůžou útočit a tak se chovají, jako kdyby tam nebyl. Neplejte si ale neviditelnost s nesmrtelností. I když je neviditelný, spely ho stále mohou damageovat a dokonce i Lightning ho zaměří a ubere mu životy. Royal Ghost se zviditelní až poté, co k jednotce přijde a dá jeho první útok. Potom, co ale jednotku zabije, opět se zneviditelní za pouze půl sekundy. Pokud tedy do něj například nějaká budova střílí z větší dálky, když je viditelný, tak potom, co se opět zneviditelní, budova se zachová, jako kdyby ho zabila a přestane střílet. Asi byste to do Ghosta neřekli, ale má dokonce větší damage než Lumberjack. To znamená, že dokáže zabít na jednu ránu skeletony, gobliny, ale na rozdíl od Lumberjacka dokonce Dark Goblina a princesku, a navíc s tím rozdílem, že má splash damage. Na dvě rány dokáže zabít například bombra, archerky nebo gardy. Musíte si ale uvědomit, že proti jeho prvnímu hitu se jednotky nemohou bránit. I když jsem říkal, že má damage větší než Lumberjack, ve skutečnosti ho má spíše velký jako Knight. Musíte totiž brát v potaz jeho damage za sekundu, který bude hrát velkou roli hlavně při ničení větších jednotek. Každopádně vraťme se ještě k jeho neviditelnosti. Ta nám totiž nabízí spoustu zvláštních interakcí. Jedna z nejbizarnějších je, když položíte dva ghosty proti sobě. Protože jsou neviditelní, tak se dokonce nevidí navzájem a tak se prostě vyhnou, jako by se nic nestalo. Další věc, co musíte mít na paměti, je, že ho nemůžete položit jako štít a blokovat s ním ostatní trupy. Jediná možnost, jak s ním blokovat, je, že ho položíte na most. Musíte si to ale načasovat tak, aby do nepřátelské jednotky střílela taverka a zároveň ghost zabíjel. Proto budete muset nejprve s ghostem párkrát hrát, abyste získali odhad. A ani nezkoušete zablokovat minera. Nejde to. Jak už jsem jednou zmiňoval, ghost je opravdu dobrý proti budovám. Proč? Pojďme si to porovnat s Knightem. Zatímco na Knighta se bombtaverka zaměří hned, jak bude v jejím dosahu, na Ghosta se zaměří až v momentě, kdy bude teprve u ní, což mu dává obrovskou výhodu, protože může bombtaverce ubrat spoustu života. Kdybychom to vzali o krok dál, můžete položit Ghosta, kterého věž s bombtaverkou neuvidí, a pak Gianta, kterého uvidí. Tím pádem se na něj zaměří a mezi tím, co bude Giant tankovat, bude Ghost moc zničit bombtaverku bez toho, aby mu ubrala život. Další zajímavá interakce je třeba se Spirity. Než byl přidán Ghost, byli Spiriti proslaveni tím, že vždycky hitnou. Například i při Mega Knightově skoku. Tuto pozici vždy hitující jednotky jim ale Ghost sebral. Protože Spiriti Ghosta nevidí, nemůžou ho hitnout, ale naopak on je hitnout může. Dalo by se tedy říct, že Royal Ghost vždycky hitne. Další interakce, která vám možná vrtá hlavou, je, co se stane, když proti Ghostovi jede načaržovaný Prince. V tomto případě to dopadne v neprospěch Ghosta. Jakmile Prince Ghosta uvidí, tak mu dá dvojnásobný damage, i když do něj Ghost už jednou hitnul. Neviditelnost dává Royal Ghostovi jako první z chodících jednotek možnost se vyhnout létajícím trupům. Takže se určitě nebojte mezi ně položit. Negativní efekt může mít neviditelnost třeba když hrajete Graveyard deck. Pokud byste se rozhodli vyměnit Ghosta za Knighta, moc by vám Graveyard combo nevyšlo, protože by se taverka nezaměřila na Ghosta, ale na Graveyard. Možná se to zdá jako očividný fakt, ale každý z nás může udělat chybu a proto je lepší to zde říct. Poslední velice zajímavou interakcí je, pokud použijete Ghosta proti Tesle. Tesla zůstane zastrčená v zemi, protože neuvidí Ghosta a Ghost zase kvůli tomu neuvidí ji. Tím pádem se prostě vyhnou. Teď si přesuňme k jednotkám, které Ghost dokáže nebo naopak nedokáže zastavit. Už jsem jednou říkal, že jeho průměrný damage je podobný jako Knightu. Knight má ale přeci jenom o trochu více života a navíc dokáže blokovat trupy a proto je na obranu o něco lepší.
Ghost si tedy nedokáže moc dobře poradit s velkými tanky, jako jsou Giant nebo Mega Knight. Dokonce ani proti Hogovi neodvede moc dobrou práci a Hog dá spoustu hitů do taverky. Na druhou stranu mu nedělá problém třeba ani Hunter, Mini Pekka, Lumberjack, nebo dokonce ani Giant Skeleton. Velice dobře si vede i proti Witchce, protože má Splash Damage, který rozmáčne společně se Skeletony. Problému ale už budou dělat elíti, Prince nebo Velká Pekka, protože mají strašně velký život i damage. Ale tak, co byste chtěli za 3 elixíry? Battlerem sice dokáže zastavit předtím, než se dotkne vaší taverky, ale jeden z Barbarianů se stejně logne na vaší taverku. V poslední části videa se podíváme, jak Royal Ghosta counterovat. Není to moc těžké, ale musíte si dát pozor na pár maličkostí, které už ale ve videu byly zmíněné. Nejprve si tedy musíte uvědomit, že lítající jednotky na něj nebudou mít žádný efekt, protože ho neuvidí. Spatří ho až ve chvíli, kdy bude u vaší taverky, což je samozřejmě pozdě. Tím pádem je tedy nemůžete použít na jeho counter. Další věc, co si musíte uvědomit, je, že Royal Ghost je obtížné někam táhnout, protože jednotky, co položíte, ho nevidí, dokud do něj doslova nenarazí. Další karty, co na něj neplatí, jsou jednotky slabé proti splashi, což je třeba Goblin Gang nebo Archerky. Pokud tedy dodržíte, co jsem teď řekl, jeho counter je velice jednoduchý. Nejlevnějšími jednotky, co se s ním poradí, jsou Skeleton Army, Knight nebo třeba Banditka. Za pomoci taverky nebude mít Ghost šanci. A pak jsou to samozřejmě dražší, ale mnohem účinnější countery, jako je Mini Pekka, Lumberjack nebo třeba Valkyrie. Mají mnoho života a velký damage, takže si dokáže s Ghostem poradit dokonce i bez taverky. A pak jsou to samozřejmě jednotky jako Pekka nebo Eliti, kteří Ghosta totálně rozdrtí. Nejlepší budovou na jeho counter je Tombstone. Přestože jsou Skeletoni slabí proti Splashi, dokáží Royal Ghosta zastavit. Další velice dobrou budovou na counter je Bomb Tower. Dokáže ho úplně zastavit, ale musíte brát v potaz, že stojí 5 elixíru. Inferno Tower funguje stejně dobře. Jediný risk je, že oponent ho může zapnout. Kanon bohužel nefunguje moc dobře, protože nemůže na Ghosta střílet z dálky. Hlavně ho nezkoušejte counterovat Mortarem nebo Teslou, protože ho prostě neuvidí a nebudou mít tedy jak do něj střílet. Vyplatí se na Ghosta hodit nějaký spell? Rozhodně ne. Jak už jsem jednou říkal, má podobně hitpointu jako Knight. Tím pádem ho nezabije ani Lightning a už vůbec ne Fireball. Jediná raketa ho dokáže zabít, ale rozhodně to nedoporučuji dělat, protože je to negativní elixir trade a navíc Royal Ghost se rychle pohybuje a tak je velká šance, že se vůbec netrefíte. Takže abych to shrnul, Royal Ghost je jedna z nejúžasnějších karet ze hry, která má spoustu jedinečných schopností a dává hře úplně jiný rozměr. Je neviditelný, má splash damage a navíc je rychlý, takže se zdá jako vylepšený Knight, což ale není pravda, protože jak jste sami viděli, rozhodně ho za Knighta nejde vyměnit. Působí jako velice OP karta a popravdě myslím si, že jí je, ale samozřejmě stejně jako všechny ostatní karty, lze jí jednoduše skantrovat, pokud víte jak na ní. Tak jo, to bylo z dnešního videa všechno, já doufám, že se vám líbilo, pokud ano, hoďte dolů like, můžete dát taky odběr, pokud jste tady nový a moc krát děkuju Adamovi za pomoc při natáčení, bez něho by tady to video nikdy nemohlo vzniknout. Takže, toto bude opravdu všechno a uvidíme se u dalšího videa. Zatím čus.